Při povodních pomohli úplně cizím lidem, teď zas cizí lidé udělali radost jim. Mluvím o dětech z dětského domova v Krásné Lípě. Po reportáži televize Nova vzali svoje kapesné a hračky a všechno dali rodině z vytopených Záleslic. Tento příběh zase dojal drsné motorkáře, kteří se rozhodli, že děti za jejich šlechetný skutek odmění. Holky, to je hrozně šikovný. Oni dali celé svoje kapesné dali. Tato scéna z červnových televizních novin dojala leckoho. Jen málo koho ale rozhoupala k činu. Našla se nicméně čestná výjimka. Muži a ženy s drsnou vizáží, oblečení v kůži a na silných strojích. Dětský domov v Krásné Lípě zkrátka zažil invazi motorkářů. Když se usadil zvířený prach, z vaků a brašen začali vykukovat plišáci, trička a hračky. Před dětmi zjihli i ti nejdrsnější. Maruško, já ti pěkně děkuju a nechám si chutnat. Tyhle ty děcka navíc, když ještě dali svoje hračky na povodně, je potřeba, aby se to něco vrátilo. To je motorkářský, ne? Že jo? Jak když nastupuješ na koně? To přivítání těch dětí bylo úplně něco nádherného, něco úžasného a kdybych měl říct, že bych to chtěl prožít ještě jednou, určitě bych neváhal. Hraček se sešlo tolik, že si děti přišly jako o Vánocích a to navíc ani nevěděli, jestli se mají věnovat jim nebo nablízkaným motorkám. Hezký, dobrý. Mám si to něco na výstavu a s něčím si budu hrát. Jenom reakce na ten pořad, to je úžasný, to je velký, to je obohacující pro mě a já se jim na ty silnici už budu vyhýbat.